Přátelé, vítám vás u tohoto videa. Po hrozně dlouhé době jsem se odvážil usednout na toto místo před kameru. Já jsem se rozhodl dneska promazat svůj YouTube kanál o videa, které jsou, jak to říct, irelevantní, zostuzující, pobořující, zneklidňující, pohoršující, škodlivé a staré. Tohle je největší cringe samozřejmě, protože je to ty vole 25.9.2012. Takže já vás zdravím, jsem Donny Fjur a... No, já se na to nemůžu ani dívat. Už jsem to tolikrát viděl, tady to video. A na velké televizi, prostě na srazu s kamarády ze střední. Jiní kámoši se mi taky dělají prdel, že jo, že tam prostě blbě čtu názvy her. Need for Speed? Need for Speed? Dál. Crysis 2? Crysis 2, na to jsem dostal dobrou čočku tehdy. Tímto úvodním videem jsme to krásně cringe-ojně rozjeli. Víte co, u tohoto videa, ať je prdel prostě, pro další generace, tady máte odkaz. Tak ten odkaz si můžete přepsat a to video si pouštět od rána do večera, anebo mi na základě něho v budoucnosti zničit kariéru. Teď jsem se převlekl jako z nějakého důvodu. Ano, potom jsem si kolo nahrávání, velmi profesionální. A teď jsem se převlekl a dal jsem si kurva bílou košili a černou kravatu. Jo, ale přesně tohle to musí prostě pryč ze světa. Jakože já si na jednu stranu myslím, že je dobré a důležité takhle dojít smíření sám se sebou. Posunul bych se do trošku novodobější historie. Tohle to bylo jako začátek 9. třídy. 8 let prostě. Dáme si něco pozitivnějšího. Dáme si halloweenský let's play z GTA San Andreas. Konkrétně na tady tom serveru PFR. Nepřeháním, když říkám, že v největším období slávy jsem tam přišel a ty lidi mě měli za boha. Nevím, no, byl jsem takový Leožmareš tady toho serveru. A je tu speciální halloweenský mod a já se vám ho chtěl dneska představit. Částečně zablokováno. Kurva. Rajcovní video. Je, byl jsem ve videu a řekl si moje jméno. Pamatuju si, že jsem tohleto se s kámošem natáčel u jeho babičky doma na zeleném plátně. Vezmu tuhle knížku a naspočí přímo zapáté. Takže tohle to byl další technologický obrovský pokrok. Vidíte to prostě green screen. To naprosto příšerně udělaný. Za jeden. Ale fungovalo to. Tady máme nějaký vlog zvenku. Myslím, že mi tam bude hovno rozumět. Že by to nebylo blbert takové zveřejnit. To má nulovou informační hodnotu. Tak jo, potřebujeme nějaký pořádný cringe. Tady jsem natáčel něco. Hej. Zdraví vás super dynamic gangster z Petr a.k.a. R.I.M.T.O. a.k.a. Diamond, kam se ale pozdrav. Přesně tak, jsem to já, v plnej paradě, polovi drbaného, prihriatého, bezguliatého. Ty kokos. Nečekal jsem, že tam bude něco takového upřímně. Doufám, že tenhle ten týpek už se nikdy nevrátil. Jo, ale proto to děláme tady to video, abychom se ohlédli. Jo, tady jsem děkoval za 10 000 zhlédnutí, když jsem prostě dosáhl hranice 10 000 zhlédnutí u všech videí jako celkově. Dáme něco jiného, já už mám chuť posunout trochu do toho období, kdy jsem nedělal úplně sračky. Štýl, intro, ty vole. Štýl je formát, k němu jsem natočil jeden díl, který jsem ještě pojmenoval nultý díl. A nikdy jsem nenatočil už ani ten první vlastně. Ale jako na zakázkovou tvorbu to asi nebylo, no úplně. Hej, ale dobrá kamera. Teď se to rozevře, ne? Ty vole. A dám si like. To bylo dobré. A tady přichází zajímavý moment. Jo, pokud jste dokoukali sem, tak jste vyhráli jackpot. Protože přichází introvky, přátelé. A to byla legendární věc. Naprosto legendární věc. Čus lidi, dneska je 23. září a to znamená, že kanál Donny Fjur TV je v provozu přesně rok od svého založení. Tady začala legendární éra. Co, ale prostě to budou takový random vlogy prostě, že... A přesně toto bylo. Nevím, no. Jakože kdybychom fetovali, tak to nebude lepší, určitě ne. My jsme taky byli na grafické škole, to je kategorie sama o sobě. Jo, na základě komentování introvek bych si mohl dovolit vydat
celé jedno samostatné video. Jakože introvky musíme smazat, jo? To je prostě jeden z těch důvodů, proč tohle dělám. Víte, nechám řeši už to těch pozadí, vole. Jinde zrovna pochopil, co se od něho žádá už týden. Kreslená animace. První dva roky na střední. Já bych to měl popsat jedním slovem. Bolest. Zadec. Ráno, pokud bude nálada, vzhledem k tomu, že já musím navychovat ten kvůli tomu, že jsem přišel pozdě na intro. A to byly největší problémy, co jsme tehdy měli. Jo? Pozdě jsme přišli na vychovatelnu z vycházek na intru. Štanclíbe. Tohle je jedna z věcí, které opravdu se už nepatří dneska do této společnosti, do této doby. Hej, ale tady to přichází, tady to bude ostré teď prostě. OK, pokud jste viděli Bruna, tak jste dobří a pokud to chápete, tak jste ještě lepší. Pokud ne, podívejte se na Bruna a pochopte to. Podíváme se na kousek 11. introvek, což byly poslední introvky. Návrat králů na začátku druháku. Tady u těch introvek bych možná udělal výjimku, že bych je tam nechal. Jsme poučeni. Proč si držíš péro? Prosím! Já jsem borec. Cože? Ty jsi borec? Ne, ty jsi zasraná p***a. Šukej mě tam. Můžeme si na sebe občas zamyslet, ale ty, co říkáš na svým výroky a tak. Pamatujete si, co jsem před chvilkou říkal o tom, že bych tento video nechal? Tak jako, jestli ti to přijde. Já bych si chtěl zamyslet, že ti náhodou nerozmačkám bramburky na stračku. A debilní kretel. Ale to teda ne. Bože, plavejce kamy. Úplně jsem zapomněl na vajny, které už v té době vycházely. Už od roku 2014 jsem dělal vajny, to tam nechám, protože tam začíná prostě éra. Donnyho vajny, a.k.a. nejdelší autora na internetu. Legenda. Hej, kdo to reprezentuje? Máme 94 roky? Mimochodem, dva vajny mi dokonce ukradlo Jubo, ta facebooková stránka, která měla ve své době 1,1 mega fanoušků. Zakázaný vajn 22. Ten si pouštět nebudeme. To není potřeba. K tomuhle tomu mám poznámku. Šťastně a veselý. Šťastně a veselý. A na nový rok plnej vajnů. Jak plnej vajnů. Tohle jsme točili asi 15 pokusů. Všechny ty pokusy ještě mám. Někde, doufám. No ale víceméně jsme tímhletím došli na konec. Tak tady od těch věcí, jak jsou charaktery, jak se točilo. A pak ty krátké filmy, tak to už tam samozřejmě nechávám. Takže bych to tady krásně uzavřel, tento speciál, všech speciálů, naší parodii na jeden celkem známý formát. Upozorňuji, že tohleto video viděla moje máma, údajně. A jak sami uslyšíte, první věta, kterou v té sketchi pronesu, není zrovna reprezentativní. Já bych se zamrdel, ty vole. Ještě někoho nevím. Ty já nevím, tady jsme jako v lese, takže se bude hledat celkem blbě. Kusa, jako, jak si ty peníze zasloužit, tak. Jakože na druhou stranu trochu jsou tak věci na pomezí, ale prozatím to tam necháme. A tím bych to dneska ukončil. A jelikož dlouhé konce nikoho nebaví, tak bych to prostě nějak tak jako utrhl.